Bobík, já si tam nového videa, kde budeme hrát s Adelkou Roblox. Ahoj, ahoj. To nechce. Co máte z Robloxu? To nechce. Bye. To pryč. Pryč. Tak jo. Ty jsi, kde jsi? Tady. No, vidím tě. Klikni na mě. No. Dej, adopt. Co? A? Nebo Jo, adopt. Už jsem to dal. Počkej. Ne z toho. Co? Povol to. Všechno, co máš tam všechno, co teď povol to. Proč? Povol to. A co mám polovolit? No, když ti tam ukáže něco, nějaký ano nebo ne, tak dej ano. Tak jo, ano nebo ne. Počkej. Já to nevidím. Ano nebo ne? Jo, tady A. Kde ano? Co? Ale co mám dělat? No prostě si koukni. Auto odvezmě. Auto? Co? Nějaký, když máš avatar, tak tam máš různý koně, auta, tak to nějaký... Jo, tady, hustý. Tak já si vyberu asi tohle. Nevím. Počkej, nejsou gentleman. Co si vybereš, jaký? Co? Víš za tím korunkem. Počkej. Víš za tím korunkem. Proč? Ne, počkej. Já nemůžu. Pomoc! Stůj! Nestíháš. Na čem můžu? U svého domu. Já tě vidím. Já taky. Neschopná toho. Tady. Ne, Tak na poli. tamhle. Ahoj, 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 ahoj. Kam to jedeš? Tady je můj dům. Tak čekej. Koukej, jak vypadám, že jsem hustej. No, předtím jsem říkala, že jsem tlustej a jsem Godzilla a ty tam hubenej. Kde jsi? Já nemůžu. Já to nemůžu otevřít. Kdo to je? Kdo to je? Ježiš, já mám velký břicho. Uka. Počkej, to by se zvětšilo. Počkej, jdeme radši do nemocnice. Ty budeš rodit. A kde je nemocnice? Já zavolám rychle do nemocnice. Kde? Dobrý. Kde? Jo, tady. Kde je nemocnice? Počkej, jak se jmenuješ? Za mnou! Ano, to. Jdeme do nemocnice. Kde? Kde jsi? Spaví se auto! Nebo koně! Tady! A kde jsi vzala koň? What? A za mnou, vidíš? Za mnou. To nebyl náš dům? Byl a jenom jdeme do nemocnice. A ty vidíš nemocnici? Ne, nevím. Ať se cháš. Cože? A to nejdu. Nevolej do nemocnice, když jsme tady. Tak, tady nevím, kde je ten sál. Kam půjdeš? Kam? Tady to není. A nevolej.
šikárna. Dobrý den, někdo chce pomoct? Nikdo, dobré, fajn. Kde jsi? Když jsi moje holka, ne? I v realitě. Nejsem. Kliknu. Co? Já jsem! Kde tu jsem? On někde... Dole. Hop. Yes. Počkej. Nevím. Tamhle, jak jsou ty malý čuflíčky. Tu. Tak. Jsem na posledním, nebo ne? Co tu je? Já jsem... Je tady, počkej, stoj. Počkej, já tam musím dolů. Kudy mám jít ještě dolů? Nemůžu. Ne. Kde je? Výtah. Kde je výtah? Já jsem převlíkli. Co? Normálně. Zase. To bude zase. Outfit. Kde jsi? Prvním patře. Prvním, já jsem... Kde jsem? Dolů. A kde jsi ty? Kde jsi? Prvním. Co? První patřičku čekárny. Já nevím. Jsem zase tady. Já nevím, jak se chodí. Já neumím běžet. Jo, já tě vidím, čekej. Kde jsi? Já jsem tě viděl. Počkej. Já už chtěla, aby jsi narodila dítě. Jaký budeš mít dítě? Nevím. Já to nemůžu. Tamhle, už tě vidím. Chci dítě. Počkej, Já musím. už nejsem. Já si nechci adoptovat baby. Já si porodím. Kde to jsi? Počkej, jsem v jedné kanceláři. Já potřebuji. Jak se dostanu ven? Já to na baby. Tady vidím. Já to odpojím a připojím. Jo? Tak já to odpojím a připojím. Co? Počkej, už jdu. Já jsem řekla, že budeš táta. Jo, budu. No, tak budu. Táta jsem. Skip. Adoptujeme s ním. No, kde jsi? Bude to holka. Hele, bude to holka nebo kluk? Nevím. Kluk? Co chceš? Holka. Kde jsi? Ne, tak to bude kluk. Tady jsi? Ne, Ahoj. to není Koukej už. naše dítě. Fujky. To není naše dítě. Prosím tě. A jak jsou? Ježiš, fuj. No fuj. Jaký je tvoje dítě? Jak se narodíš? Jak by jsem tu něco koupil, kolik? Jo. Hele, Aničko, Adelko, budeme mít mazlíčka, hele. Tak nemůžem. Taky máme dítě. Docela pěkný, no. Já jsem po
A bude kam? To je naše dítě. A my jsme si ještě nedělali pusu. Ne pusu. Ne. Proč? No, it's me. Kolik? Co? Tak. Staví, já musím vypínat. Bye. Tak tohle video jsme ukončili a my jdeme. Ahoj, furt má to chytíško. Ahoj. Ty jsi nás slyšel? Tak ahoj. Dobrý lidi. A to je konec videa. To je tlustěčka. Bye.